Milí přátelé, v těchto videích budu mluvit o charakteristikách 12 znamení zodiaku a inspirovat vás na přemýšlení o každém znamení skrze mytologické a jiné příběhy. Stejný úvod opakuju každého videa. Každý z nás má svůj individuální příběh, který spolu tvoří. Prečíst a tlumočit můžeme s pomocí mytických a pohádkových příběhů. Náš osobní příběh koresponduje s konkrétním archetypickým vzorcem, jak to pojmenoval Jung, a ty často nacházíme v dílech umění, výtvarného, literárního, filmového a jiného. Příběhy, o kterých budeme mluvit, nelze chápat intelektuálně, spíš intuitivně. Existuje mnoho symbolických děl, které s vámi korespondují, tady jsou vybrána pouze některá z nich. Ve videích vám doporučím knihu na čtení nebo film, na který se můžete dívat a inspirovat se, jestli máte zájem o sebepoznání a poznání jiných. Teď je naše téma vodnář. Jestli máte slunce, lúnu, ascendent ve vodnáři, nebo třeba hodně planet v tomto znamení, nebo v 11. astrologickém domě, musíte si uvědomit svůj vztah k sociální skupině, již jste součástí, a napomáhat rozvoji kolektivního vědomí. Vodnář často řeší společenské věci nebo sobě ve vztahu k nějaké větší skupině. Kamarádské skupiny, s kterou pracuje, společnosti jako celkem a tak dále. Mýty a příběhy, které nám můžou přiblížit vodnáře, jsou různý, jelikož se v naší době mění a prohlubují znalosti o tomto archetypu. Existuje kniha Richarda Tarnasa, která probírá, zda ve vodnáři vládne Uranus, protože symbolice tohoto znamení víc odpovídá postava Prometea z řecké mytologii. I když třeba obě postavy z mytologii říkají něco o znamení vodnáře, my se dnes budeme věnovat mýtu o Prometeovi. Prometeus je podle řecké mytologii titan, syn titana Japeta a titanky Témis. Podle některých zdrojů je stvořitelem člověka. Ukradl bohům oheň a přinesl ho lidem v dutině hole. Za tento čin vymyslel Zeus strašlivý trest. Nechal Prometea přikovat ke skále v pohoří Kavkaz a čekal, kdy se Prometeus za svůj čin začne odprošovat. Poslal na ní orla Etona, který Prometeovi každý den vytrhl játra a ta se každou noc regenerovala a tak se proces denně opakoval. Prometeus měl také jasnovidecké schopnosti, které zdědil po své matce. Viděl zanik Olympu a všech bohů. Zeus mu slíbil svobodu, když mu prozradí věštbu, ale Prometeus odvolával. Prometeus se však u Zeuse nedoprosil. Podle některých verzí mýtu Prometea osvobodil hrdina Herakle. Postava Prometea je různě interpretovaná během dějin, o tom existují velice zajímavé knihy. Často je popisovan jako osvoboditel lidstva, bojovník za pravdu, jednotu a bratrství. Jelikož v některých verzích mýtu tvořil lidé ze hlíny, také je popisovan jako vynálezce a kouzelník. Ale existují i interpretace, kde je Prometeus interpretovan jako negativní síla, bouřící se proti Bohu, nebo dokonce jako modernizátor a technokrata, který v cílu rozvoje vědy a moderní společnosti zapomíná na lidi a lidskost. Je pozoruhodné, že všechny interpretace mají něco společného se znamením vodnáře. I když věří v sociální systémy a obětuje se,
Často jeho revoluční chování umí být destruktivní. Vodnáři jsou, jak říkáme, skupinově orientovaní. Internetoví síče jsou jejich parketa. A tím v blízkých vztazích působí neosobně, nebo třeba vodnář nemá zájem o rodinný život. Naproti vodnáři je lev, znamení sebevýrazu a seberealizaci, úplný opak vodnáři. Od nich se vodnář učí, jak projevit svoje vlastní světlo a jak se realizovat, i když třeba skrze ostatní a ne skrze vlastní tvořivost. Jinak důležité je vědět, že se každý z nás někde chová jako vodnář, aspoň v jedné oblasti života, podle horoskopu. Na čtení vám můžu doporučit klasickou literaturu, zejména tragédii řeckého dramatika Eschyla, například tu, která se jmenuje Upoutaný Prometeus. Vůbec mýto Prometeovi je hodně zpracováván v naší kultuře, zvlášť v dílech německého romantismu. Nicméně vodnářská témata se jeví v různých dílech o revoluci, sociální pravdě, emigraci, disidentech, tam, kde se bourají konvence, v mezilidských vztazích, sexualitě, politice a tak dále. Takové filmy jsou Underground, Emira Kusturice, film Brazil, skupiny Monty Python, Buñuelovy filmy a tak dále. Je to všechno na dnešek. Jestli si přejete více o sobě naučit, objednejte se prosím na osobní konzultace nebo přijďte na semináře osobního rozvoje, které dělám na základě astropsychologii. Všechny informace k tomu najdete na stránkách Studia Wellbalance. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat kanál. Tím mi hodně pomůžete v propagaci mojí práci. Moc vám děkuji předem. Těším se na vás příště a přeji štěstí v revolučních změnách, které sem tam každý musí sprovést.